Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Darkest Dungeon. Slyšte slavnost všech svatých. Opatství bude během slavnosti vyzdobeno a všichni jsou srdečně zváni, aby během prodloužených otevíracích hodin navštívili. Klášter je volný, transept je volný, sál pokání je volný. Slyšte. Takže paráda. Budeme moc odstresovávat za Darmiko. Takže tam hnedka prdneme našeho nejzkušenějšího, největšího borce taktika. Ale ten je osvícení. Ve městě ulevuje stres pouze meditací. OK, takže budeš meditovat, což se hodí. Zdarma! Smrt, sláva, bolest a potěšení. A už jsem to nesil přečíst. Dobře, tak. To je takhle. No a my půjdeme. Budeme plamínka dát do nemocnice. Sanatorium. Protože, co máš, letargie, minus 4 rychlost, no to je fakt hnus teda. Plamínku. To je všechno, co? Jasný. Hned se cítím se už zdravější. Ne, plamínku, ještě tam budeš muset počkat chvilku. Ještě tam budeš muset být. To takhle nefunguje, takhle rychle. Tak, někdo... Koho bychom mohli... Měkotu. 5% zdraví. Tam měkota, to bychom mohli zbavit. Noční pták, minus 2 rychlost. Egománie. To je v pohodě. Ne, neklidná mysl. Mlátička ve větru. Mlátička do větru. A strážce má... Tak. Laru pošleme asi. Já jsem jí chtěl teda... Počkej, nemůžeme to upgradeovat? Ošetřu, no. Za 12 byst, to je drahý. Jo. To bychom mohli, no nepotřebujeme to, protože stejně taktik měl jenom jednu nemoc, takže to je jedno. Necháme to takhle, okovy, vážně, no jo, Laro, vážně. Když se ti to líbilo, tak nepovídej. Tak, tady máme tenhle šílený prsten, který teda... Má 12 přesnost, 1% kryt, ale minus 8 únik. Já furt si nepamatuju, co dělá únik. Únik je zbroj. Plamínek. Jako, zase já nechci dávat nikomu minus 8 únik, to se pak nevyhne ničemu. Prostě kámen pohyblivosti. Běžná. Plus 20% šance na přesouvací dovednost. Jo, to je jako, že ho přesune. Jo, ale to nepotřebujeme dvakrát. To jsem ale nechtěl zavřít. Takhle jsem to chtěl zavřít. Takže mi tohle prodáme jedno. Jasně. Počkej, nedá se to? Víš, že se to dá. Velikost povozu zvyšuje... Snižuje cenu cetek. No ale to je snižuje, já bych potřeboval zvýšit cenu prodeje. Tak ne. Co je tohle? Pouze šešek. No tak to nic. Minus 2 únik. Plus 20 odolnost vůči ochromení. A tohle? Minus 2 únik. Poškození versus lidská. Pouze okultista. Okultistu máme Briuse, že jo? No a ten už to má. A víc. Počkej, já můžu to, nemůžu to zavřít, co? Musím takhle, blbě, to. Aha. Tak tohle prodáme, tak ano. Dobře, tady tuto si nejsem jistý, kolik by stálo tohle na prodej? 3750. Ale zase jako minus 8 únik, 12% přesnost je co dělá přesnost? Darlone, teda taktiku, ukaž mi, co dělá přesnost. Přesnost je přesnost, že jo? Tady ani není pře, to je mod pře, ale tady nepíše, co to dělá, pře,
To je pitomý. Tak. Máme peníze, tak půjdeme něco ještě vyupgradujeme. Vyupgradujeme u plamínka, u kováře mu zbroj asi. Počkej, plamínek se léčí, tak to necháme na příště. Kdo teda jde teďka? Darlonovna půjde, určitě zase. Bude na levelu 3. Půjdeme do nějakého slabšího teďka, než do minule jsme si vybrali toho. Werewolf půjde. Werewolfe, ty dostaneš zbroj novou. Tak, a možná dostaneš i... Nedostaneš, máš... Dobrý ty, dobře, tak. Nord. Počkej, Werewolf určitě jedna nebo dva pozice. Nord by mohl jet dvojku. Godric by mohl jet nakonec. A Darlunovna je třetí. OK. Tak jo. Godrika. Ne. Tak. Werewolf, Godric a North. Tak. Já si vždycky kouknu, až to zaplatím všechno, až utratím ty peníze, tak si vždycky podívám, jestli se to nedá vylepšit. Ach jo. Vzpomínky předka, dostavník, hele, dostavník, tam se dá... Dá se tady nějak jakože ovlivnit zkušení rekruti, to je ono, umožňuje, aby se v dostavníku byly hrdinové na vyšší úrovni. Mistrovství v instruktáži úroveň 2, výroba zbraní úroveň 2, výroba zbrojí úroveň 2. A to je kde? Cechu? Mistrovství v instruktáži, aha, 15 portrétů, no ty bláho. To jako nevím, hele. Co v krčmě? Krčmu můžeme upgradeovat, výčep. Zatím to asi nebudeme nic upgradeovat. Počkej, cech ještě, no já vlastnosti, teda ty bojové schopnosti, tak nějak... Tréninkový režim, snižuje cenu výcviku dovedností o 10, to bychom mohli. Já mám takový pocit, že u všech mám tak nějak, co bych potřeboval, co je tohle? Psí kámoš. Poškození. To je... Alečko, což by nebylo vůbec špatný, protože nemáme taktika a nikdo jiný Alečko neumí, že jo? Ty umíš hledat na ty první dva. Kdo ještě jde? Nord? Ty neumíš vůbec. Aktivuje označení cíle, aktivuje protiútok. Hřev. Mod poškození minus 90%, to je blbý. A ještě mu to sníží vlastnosti. A Darlonovna jde na to, samozřejmě nemá nic. Máš nějaký bojový vlastnost? Má bojový vlastnosti, ale ty nepotřebujeme víceméně. No tak Godrika, u Godrika odemkneme asi tohle. Způsobuje ještě krvácení. Slabý teda krvácení, ale dobrý. A tohle by bylo fajn. Místo čeho? Místo chaotický hřev. Místo chaotického hřevu. Takže Godric. 900. Tak. Počkej, hned to asi vylepšíme. Útok psa určitě. Tohle. Jo, vlastně můžeme vylepšit ty vlastnosti, my nemusíme odemykat, my můžeme vylepšit, dobře. No a počkej, ale použijeme je chaotický řev, teda ne, a použijeme tohle, tak, výborně, a furt může být to na jakýkoliv pozici. Tak, super. Kdo s náma jde ještě, kdo, ochromení. Inspirující pokřik je taky takový na prd. Bojové vylečení 2 až 2, to je na nic. Godric North s náma jde. Střežit spojence, to je na prd. To hledáme. A tahle parta jde. A Darlonovna s náma jde. A Darlonovna má tak nějak všechno.
Vylečení družiny 1 až 3. Proč ne, hele. Iluminace, pochodeň plus 5. Mod poškození minus 50. Minus 20 únik. To dá těm... Aha, to dá tomu nepříteli minus 20 únik. Darlo, no, ty budeš... Budeš masakr. Jedem. Jedem. Kam jedem? Počkej, seřadíme tým a uvidíme, kdo co má za... Za blbý... Vlastnosti. A Godric nakonec. Tak. Strach z nesvatých. To bych chtěl jít někam, kde nejsou nesvatí. Příživník z zátoky. Takže můžeme zátoka Pahorkatina. Dobře. Zátoka Pahorkatina furt. A Pahorkatina. Takže zátoka Pahorkatina. Zátoka tam už je jenom... Co to je? Veterán. Třetí úroveň. Wow, tak to ne. To nemůžeme vůbec. A tak Pahorkatina... Tady je teda zabij seschlou babiznu. Babiznu seschlou teda zatím asi zabíjet nebudeme. To je úroveň 1. No, hele, úroveň 1. Vybojuj, zabij. Máme Darlonovnu, máme... Hele, tak jo, jdem na babiznu. Kašlem na to, jdem na babiznu. Bude sranda aspoň. Nekoukal jsem vůbec teda na ty... tábornické dovednosti, takže to bude taky sranda, ale uvidíme. Tak, nakoupíme tohle. Jdeme na to. By a singularly striking young woman who insisted on repeated calls to the house. Mladá žena. To jo, vyschlá babizna to je. Ježíš, to je velký zase. No to je ty bláho. No jako větší šance je asi, že to bude někde tady v téhle části, takže půjdem doleva. Uvidíme. Aha, ukryty poklady. Oh, talisman krvácení, minus 20. Odolnost vůči krvácení. Kdo má vysoký únik? Únik 20, ty kráso, tobě můžeme dát. A ty už máš odolnost vůči krvácení. No počkej, tak to uděláme jinak. Tobě dáme takhle odolnost krvácení. A... procent léčebné dovednosti, to je super. A to by dáme taky asi odolnost, takhle vůči krvácení, že jo. Jasně. Dobře, tak jdeme dál. Ježíš, hnedka tady první a... Počkej, tady by měl být boj, ne? Pavouci. Ale to je v klidu. To je v klidu, to by mělo být v pohodě. Můžeme zabít takhle? Nemůžeme. Tu dělá jenom dva. Aha. Takhle můžeme zabít. To zabijeme. A únik, ty jsou nějaký. Šiu. Paučinu, odolnost. Označeno. Ah. Proč útočí na Darlonovnu? To nepochopím. Odolná, označená. Same je. Double kill. Nice. Werewolf, ty blau. Tak jo, tak jdem dál. Tak, průzkum, zkoumejte. Nice, to všechno vyzkoumali takhle, co to je? Bitva s rekvizitou, bitva. Tady je past. Pojďme nahoru. Oh. Oltář chaotika. Jo, tak to ne, to děkuju pěkně. Jak to? Past. Ach jo. Musí nějak nevšim ty pasti.
Jsem na to, ale já jsem na to ukazoval a ono to nevypadalo jako, že to je past. Jsem právě myslel, že to je past, a ono to jako past asi nebyla. Nebo teda byla, ale myslel jsem, že není. No. Tak. Tak jdeme dál. Nevadí. Vršina zvířete. Ne, on je nemocnej, co jsi schytal? Werwolfe, to nevíme. Ne. Tak, otevři to, co tam je? 100 peněz, to není nic moc, ale lepší než drátem do oka. Bum. Ty musíme zabít hnedka. Ty, oni se množejí. Ne, zase na Darlonovnu, furt na ní. Ale hodně na ní teda. Tak, všechny. Impressive, krvácení, nice, všem. Vervo, ne, zase na ní. Ježíš, ta bude tak ve stresu. To je jako... nemůže se nějak... Ale pochodeň aspoň zvedneme trošku. Mají 13 únik. Únik, no. Ach jo. Počkej, pochodeň zvedneme, tak. Picni tohle šmejda. Godric má... Double kill, takhle se to dělá. Takhle se to dělá. Počkej, ne, pejska. Tak, za pět. Z těch už snad nestanou ty šmejdi, ne? Vždycky jenom, když je jeden živej. Ne, ono přitahuje. Uch. A zase ho přitahuje. Doprk. Odolnost, no, aspoň tak. Darlonovna. Čtyři, no, aspoň jistota. Jistota. Odplata, aktivuje proti... Tři. Označeno, protiútok. Jo, on bude protiútočit, Dá se tam ale nedost inspirující pokřik. Inspirujem pokřik. Jsem měl možná dát na Darlonovnu. A ty ho doráš už, prosím tě. Ne, jak to? No proto, krvácení. Super. A pochodeň obvazy, nice. Tak, hele, Hafane, ty běž zase zpátky, jo? Super. Tak, pochodeň v pohodě, to je v pohodě, tak můžeme jít dál sem. Průzkum, jak to, že není průzkum? Ne, jak to, že tam byla pas, jsem si ji nevšiml zase. Do prchínka sněď chytne. Proskoumej tohle. Aha, dva dokumenty. Musíme dávat hlad. Nažerte se. Pochodeň. Musíš dávat na ty pasti pozor, Werwolfe, sakra, jsi první. A, pejsánci. Náš pejsánek je hezčí teda. kritický zásah, krvácení. Tu všichni jsou z toho takový úplně... Oni nás překvapili asi, co? Únik. Norte, musíš uniknout. Ne, Darlo, dobra. Krvácení. Odolnost, výborně. A odolnost, výborně. Tak, všechny ty čokly pokousej. Všichni mají únik 15, cože? Mají možný, kolik na třetího? Za 7, to jsi neunikl. Tak, celou druhou... Vylečíme za 3, ty kráso, nice. Tak, ty dva první. Pěkně, skoro double kill. Tak. A odolnost. Sakryš. Únik. Na Godrika si nepřijdete. Godrik vám se vyhne všem. Odolnost. Krvácí zase. Dva body za 4 kola. Ne, to budou 3 body. A odolnost, super. Dáme zase. Za 3. Darlonovna jede. Tak, teďka všechny, ty dva doráž. Já, aspoň jednoho. Krvácení ještě dostali. Tak, a ty bys mohl... Ty bys mohl kuchnout tohohle šmejda. To bys mohl dát. Ne.
vedle. Oh, zapě. Nice. Nice. Impunity. Impunity. Oh, to je peněz. Jedno a tři, dvě poškození za tři kola, to je celkem 6, takže bude na 26. Ne, bandáž nepoužijeme, tu použijeme až v boji nějakým. Průzkum, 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 tady je bitva. A to bude asi boss. To bude asi boss. Bossanova. Bossanova, tady nás čeká boj. Werewolf jako první, werewolf jako první, šup, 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 šup. Já double kill. Ne, tak nic no. Musíme takhle postupně. A musíme zabít najednou. Počkej, no tak vylečíme tohodle. Vylečíme Norta. Ech. Tak. Tak. A werewolf. Werewolf je, teď bude hrát werewolf. Ne, oni se množejí. A krvácení, tak aspoň že tak. Werewolf. Tak, a ještě jeden, Godric, ne Nord, teď musíš dorazit, rychle, super, nice, nice, paráda. Luxus. Ale, co to je, velký hrob? Ne, vykopávání hrobu, ah, odolnost, fuj, nice. Pochodeň? Ne. Ach jo. Brutální depka. Hele, nepůjdeme... Nebudeme tábořit, protože tohle se mě fakt štve. Budeme tábořit. Jak se to dělá? Dříví na oheň. Proč nemůžu... Kam to mám dát? Jak se to dělá? Proč se nemůžu dělat? Moc brzo? Nefunguje. Možná moc brzo. Možná ještě nemůžu. Aaaa, babizna! 66, fuj. Co dělá? Co dělá? Do hrdce! Ne, do hrdce ne! Aaaa, cože? Počkej, co, na co mám útočit? Na hrnec? Vařím se! Na hrnec asi musíme útočit, musíme zničit hrnec. Oh! Ne, werewolfa ne! Útoč na hrnec. Kolik má hrnec? Ještě, ne, on zemře. Božská útěcha. No toho nevyléčí. Tak. Ne, Norte, Norte. Hoří, všechno pálí, ne, werewolf, ne. Godricku, zachraň werewolfa. Oh. A vyleč ho. Za pět, fuh. Ne, dorce, ne. Odolnost, odolnost, odolnost. To prdel. Obětujeme, obětujeme werewolfa. Ne, dobře, neobětujeme. Ale ona ho bude furt tam házet. Co to na něj hodila, pro boha? 8, nějaký smetí. Nechci se nechat sníst. To, ona tě nesní, ale umřeš. No, aspoň tak. Aaaa, za 18. Do hrnce. Ne, Godrika, ne! Udolnost! Musíme ho vyléčit. Jinak zemřel. Dokonalé koření. Jo, koření na něj hází. Jo, ona ho připravuje. Zachráníme Godrika. Vařím se, vařím se. Werewolf, proč ten werewolf nemůže... Ježišmarja. Werewolf, hraj, kurnia. Je hrozný, ten werewolf se ještě nedostal vůbec... Ne, prostě... Werewolf...
oni ho nepustí k tomu, aby si zahrál. Odolnost, super. No hurá, tak. Musíš zničit hrnet. Jo, ale on jí, aha, on jí nezasáhne, protože to zabírá dvě místa. Tak aspoň tak. Ne, on je teďka vepředu. To je v pytli. Pejsku. To je fajn, ale... To je špatný. Ne, Darlo dobrá, únik. Ne, Darlo dobrá. Rozbitý kotel, Darlo dobrá se vaří. Aj. Nice, 24. Ale teď úplně v prdeli celá parta rozházená. Ty krásu, to je boj tohle. Ne, sekáček. Ach. Jsi v pořádku. Velení. 10 přesnost plus 1 kryt. Jo, ono to je na všechny, aha. Zaptuš mejckou babu Jagu. Ať krvácí. 26. A zase v kotli. Iluminace. Nice, iluminace, hezky. Teď bude, teď. Ne, ne, au, s tím sekáčkem, změkčuje. On nemůže nic dělat. Posunout se může leda. Tak. Rozbit ten kotel, no víc se snažíme, hele, snažíme se. Šajt. Ne, změkčí maso. Ne, Godrick. Vedle. Ne, Godrick je sakra. Počkej. Můžu ho nějak. Jo, můžu ho takhle aspoň. Fuj, nevzdávej se Godricku, ale Nord tady teda trpí. Ne. Ne, všichni umřou. Norte. Promiň, Norte, ale... Nord vypadl už těsně před smrtí. A teď ho to posunulo zase do pr... Ale da takhle? Tu šmejckou šmejtku. Ne, ne, dohrce. To je Darlonovna doháje. Pánové, tyjo, ale rychle, teďka jí musí někdo picnout za 10. Dělej, picni. Za 6. Werwolfe, hraj. No, koření, bomba. Werwolfe. Werwolfe! Ne, na prahu smrti. Werwolfe! Do pr... Já když ho posunu na druhý místo, tak stejně nic neudělá, protože... Protože bude na druhém místě... On někoho vezme a pak bude zase na třetím místě. No, to zkusím. To je jedno. Do hrnce. Dorta. Dorta! Sakra! Godricku. Na prahu smrti. Hnedka. Godricku. Prosím, prosím. Ice! Hurá! Válečnická čapka. Kámen sněti, minus jedna rychlost, zase na dovednost sněti a bych nám plus pět přesnost kontaktní dovednosti, no to není dobrý, to není špatný. Uf, rychle pryč, návrat do vesnice, rozhodně nebudeme pokračovat, protože jsou tři na prahu smrti. Ojojojoj, to bylo tak teda, ne tak easy peasy, jako ta předchozí výprava to nebylo.
ani jsme z toho nedostali tolik zajímavých věcí. Pouze lovec lidí ještě na vše. Ježíš Maria, jsem si ani nevšiml, že to je pouze lovec lidí. Mám já vůbec lovce lidí? Asi ne, co? A asi nedostaneme ani pozitivní vlastnosti. Zvědavost. Posedlost získávání vědomostí. No to není zas tak blbý, ne? Trápení. Plus 30% k navyšování si... Jo, to je ta nemoc. No to tě hnedka vylečíme. Pomalé reflexy, minus 1 rychlost. Wow, tak tohle bylo tak, že jsme o nikoho nepřišli. Už jsem přemýšlel, koho budeme obětovávat, aby... Koho obětujeme, aby jsme přežili, abychom to zvládli, ale nakonec jsme nikoho nemuseli obětovat. Kolonie malomocných. Člověk nemůže nic, než tyto nešťastné duše obdivovat. Své břemeno nesou s důstojností a pokorou, jež lze u zdravých jedinců pozorovat jen zřídka, kdy... Té strážce. Počkej, ale já mám... Soupiska je plná. Kolonie, jako, to si můžu jako vzít. Jo, to si jako můžu vzít. Aha. Jo, já si jako můžu... Aha. No já ale mám, já už mám video svého malomocného a tyhle nechci. Tak jo, tak čau. No, ty bláho, máme na odstresování zase teda. A Darlon na level 3, to je krásný plamínek, ten bude jaký do boje příště. Nord, ten musí se odstresovat, ale šel by do boje. A vy dva, nevím, uvidíme, jestli vás budou odstresovávat nebo ne. Tak jo, hele, to bude všechno pro tentokrát. Darkest Dungeon, naštěstí nikdo neumřel, všichni pokračují dál. Werewolfa bude muset vyléčit teda. Darlonovnu bude muset vyléčit, sakra, toho je ještě na práci. No a příště se pustíme zase do nějaký výpravy a snad to zase všichni přežijou a vrátí se v pořádku, nebo jak tak zpátky. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.